Pepo, dneska nakladně proběhl další ročník akce Pojď hrát hokej, tak jak jsi spokojen s tím, jak se to povedlo, kolik přišlo dětí? Popravdě řečeno, docela mě to překvapilo, protože v to září nebejvá tak silná jakoby návštěva nebo těch dětí nebejvá tolik. Já musím říct, že my jsme pro to udělali celkem dost, navštívili jsme vesnice kolem dokola, dali jsme vědět spoustě mateřských škol. Tomáši, jsme na akci Pojď hrát hokej, týden hokeje, tak jak si ty vzpomínáš na svoje začátky s hokejem, na svoje první krůčky na ledě? Tyjo, teď si mě trošku nachytal. Už je to docela dávno a myslím si, hlavně je super, že za nás určitě je žádný takovýhle, jakoby, že by se nám takhle věnovalo tolik lidí nebo tolik trenérů a to nebylo, takže si myslím, že to je určitě super a doufám, že se povedlo dneska přivést nějaký nový mladý rytíře. Já jsem byl furt na ledě, no, bych řekl pravdu, tak byl jsem furt s míčkem, furt jsem si hrál a nebo jsem kopal do míče, takže... Jestli se to furt opakuje, ale jak nebyly ty telefony, tak prostě jsme šli ven a hráli jsme furt nějaký hry a myslím, že super, že se tady sešlo tolik dětí a doufám, že jich u toho hodně vydrží. Když se takhle podíváš na ty děti, prozraď nám, jaký byl Martin Kehar jako dítě? Byl jsi třeba zlobivej nebo byl jsi hodný dítě? Nazval bych se akční dítě. A spíš to zlobivější. Tak naši nevěděli, co se mnou, protože jsem měl hodně energie, tak mě prdli na každý sport, co mohli a hokej. To byla vlastně asi láska hned od začátku. Tak všichni mi říkali, že jsem byl hodnej, tak nevím, no, tak ne. Fakt už si to úplně nějak nepamatuju, ale spíš jako trošku z toho pozdějšího věku mám spoustu, jakoby, jo, tohle jsem úplně ještě tak nějak úplně si neužíval, nebo nevnímal asi. Nakonec přišlo celkem skoro 40 nových hokejistů, tak co by si jim popřál do těch dalších let, ať už se teda hokej budou nebo nebudou věnovat? Já jim přeju laskavý prostředí, vnímavý trenéry, trpělivý rodiče a samozřejmě to nejdůležitější, aby kolem sebe měli lidi, kteří tohle všechno představují a reprezentují. A to jsou snad, dáli Bůh, naši trenéři.